A máme na dráze Bazingu, Gorgony, Natines, další účastník se vypetu Fen, opět první zatáčce v jednom kumlu, ale nyní se nám vysortovává do vedení trojka, tedy Natines, následovaná Bazingova Gorgony, stále ve vedení Natines věčkou číslo 3, poslední zatáčce, ale snaží si počít a Bazinga, nepovedlo se, a z mého pohledu 3, 1, 2, počkáme si na výsledek.